Dobrý den, dámy a pánové. Dnešní video bude tak jako ten survival, když jsem říkal, tak teďka to bude taky dost o ničem, protože chci říct jenom dneska, že tenhle týden vůbec nemám čas na natáčení videí, jo. Takže nebudou videa chvilku a taky zkouším pracovat na jednom velkém projektu, který se vám bude líbit. Nebudu vám říkat, jaký ten projekt je, jo. Bude to takový tajemství. Jo, takže tak. Takže to je taková je pravda prostě. Chvilku nebudou vycházet videa a no nevím, co bych k tomu jako ještě víc řekl, no. Nevím. Prostě chvilku nebudou vycházet videa, no. Takže takhle já myslím, že přišel čas se rozloučit, takže mějte se krásně, dobře, jo, užívejte středy a ahoj.